V sobotu budete moci v letním kině v Březnici v rámci Filmovaru shlédnout před hlavním filmem Samotáři krátký studentský dokumentární film Tomáše Bělky o rožmitálském spisovateli Rudolfu Richardu Hofmeistrovi. Ten měl nedávno premiéru v rožmitálském společenském centru za přítomnosti jeho tvůrců a sklidil opravdu veliký úspěch. A proč se Tomáš tento snímek rozhodl natočit? No tak my jsme to měli jako zadání k maturitní práci, kde vlastně bylo buď hraný film nebo dokument. Já jsem se nemohl rozhodnout, tak jsem udělal hraný dokument. No a nápad. Já už jsem od začátku, tak jsem chtěl o nějaký rožmitálský osobnosti. Původně to byl Jakub Jan Ryba, ale postupem času jako prvák, druhák, tak jsem si říkal, jako, že Ryba už je přece jenom známý, že dost. Tak jsem pak hledal nějakou jinou rožmitálskou osobnost, no a nakonec to vyhrál Hofmeister. Co se týče scénáře, tam to bylo jednodušší, protože vlastně pan Jirásek, který tak napsal před 5 lety přímo jakoby monografii o panu Hofmeisterovi, takže se z toho udělal výtah to nejzajímavějšího. No a herce, tam jsou jako z větší části, tam jsou neherci, prostě tady místní obyvatelé jako rožmitálů, kamarádi, takže tam to bylo jednodušší. Vlastně Kuba Koudala, který hrál Hofmeistra v té dospělosti, tak to je divadelní herec a s ním se známe už nějakou chvíli přes Rosenthal, takže tam taky ta domluva byla jednoduchá. Tomáš je sice mladý, ale řekl bych, že velice nadějný režisér a myslím si, že má před sebou zářnou kariéru. A jelikož je to dlouholetý kamarád, tak musím říct, že se mi s ním spolupracovalo velice dobře. Je šikovnej. Máte nějaký veselý příhody z natáčení? No jedna by byla, ten film je poměrně krátký, ale poměrně dlouhá scéna z toho filmu se odehrává v místní hospodě nebo hájovně, kde my jsme teda dostali od Tomáše Bělky normálně opravdový sud plný opravdového piva a my jsme ho opravdu téměř celý vypili, takže to tak pak vypadalo. Hrálo se krásně, prej je spoustu nepovedených záběrů, který teda bohužel jsme ještě neviděli, ale... Ale snad se tady pustíme teď. Tak se společně pobavíme. Těšíme se na ně. Divákům v Rožmitálu se dokument, i když trvá jen několik minut, líbil a ocenili ho dlouhým potleskem ve stoje. A co na to autor? Jsem chtěl odejít ze sálu, tak mě ani nepustili. Všichni mi gratulovali, říkali, že to je super, tak jsem rád. No. Přišlo ještě víc lidí, než vlastně bylo původně domluvených. Už vlastně nebyly ani místa pro ty lidi, kteří si to rezervovali, což teda no, ale tak jako s tím už nic neudělám. Mám v plánu to dávat časem na internet, ale zatím jakoby teďkon přes léto tak domlouváme jakoby další lokat nebo další prostě projekce. Třeba v Březnici se mi teďkon mám v jednání, pak i tady po Rožmitále, no, na podzim bychom chtěli udělat v Podbrdském muzeu vlastně s nějakou besedou vlastně opravdu od začátku, jak to vznikalo, aby to nebylo jenom ta samostatná projekce. Takže jako lidi, kteří se nedostali dneska, tak určitě si myslím, že příležitost se najde. No. Říká autor dokumentu Tomáš Bělka. Film můžete vidět v sobotu 15. srpna v letním kině v Březnici. Promítání začíná v 9:30. Tak si ho nenechte ujít.